Tinder, Grindr, líbím se ti a všechny tady tyhle skvělé online věcičky, kde se můžete seznámit se skvělými online lidmi. Já osobně to zkouším, používám a je to zábava, ale co studenti Masarykovy univerzity? Zkouší online seznamování? Pojďme se zeptat. Zkoušela jsi někdy nějakou online seznamku nebo apku? Ne. Sama pro sebe vloženě ne. Jako přímo seznamku nějakou? Mm-hmm. Ne, to jsem neskoušela teda. Teď to bude znít trošku namyšleně, ale myslíš si, že to potřebuji? Jo, určitě. Ano. Jo, takhle jsme se seznámili my dva. Ne. Já jsem měl účet na líbím se ti. Teďka jsem zkoušela Tinder, ale spíš jsme to zkusili, jakože chceme kamaráda na pivo. Všichni to chápou jako trojku, protože to dělám s kamarádkou dohromady. A jejde, nějak se to nepodařilo zatím sehnat jako fakt jenom na pivo. Všichni píšou o trojce, to nechci. Já vždycky jako tvrdím, že není pravda takový to, co vždycky říkají ty holky na těch zkouškách, že no já jsem ten Tinder měla jenom tak pro srandu, nebo já jsem jako, jo, jenom s kámoškama jsme si to založili, aby jsme viděli, jo, to jsou keci. Jsme rozjížděli ten portál Omegle a tak jako psali jsme si prostě s jinýma lidma a ona si vlastně skrz tu stránku našla přítele, s kterým už je třeba 3 roky. Není jednoduché se jako seznamit jen tak. Zrovna pro mě. Třeba někteří to mají jako jiné, že jo? Tady prostě jenom někoho osloví nebo tak a jako je to meč, ale... Mně se prostě zdá příjemnější seznamovat se někde s kamarádem, že má kamarádku a sejdeme se v hospodě, než přes Tinder. Radši z očí do očí. Nevíte, kdo na druhé straně toho počítače sedí. Asi jsem nikdy neměla jako potřebu se nějak, jakože zakládat si vložení na internetu a takhle si to hledat, že mi to dá, že mi to vyhodí třeba, že máme společný koníček nebo tak, to asi úplně nejsem na takový jaký online seznamování.